Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem je náš europoslanec za SPD, pan generál Hynek Blaško. Pane generále, dobrý večer přeji. Dobrý večer vám i vašim posluchačům nebo našim posluchačům. Doufám, že ten večer mají krásný, když je strašný vedro. No, musíme to vydržet. Musíme to vydržet. Já jenom upozorním, že pan generál měl jednání, proto jsme přesunuli pořad tak, aby to stihnul až na 20. hodinu a doufám, že vám to, vážení přátelé, nechybí. Pane generále, první vaše dojmy z Evropského parlamentu. My jsme byli všichni šťastní a rodina Svobodného rádia obzvlášť, protože jsme vás propagovali, kde se dalo, což se nakonec odrazilo i v tom ohromném počtu preferencí, nevídaném. Tak vaše první dojmy z práce v Evropském parlamentu? Je to, vážení přátelé, je to hrůza. Je to hrůza poslouchat lidi, kteří propagují něco, co se vymyká zcela zdravému lidskému rozumu a dokonce snad jsou i přesvědčeni o tom, že to, co oni říkají, oni spíš, že to řvou, je jediný to správný, co na světě může existovat a pokud to tak dělat nebudeme, takže všichni zemřeme. Takže jako prostě, abych tak řekl, pro člověka, který se s tím setká poprvé v životě, s něčím takovým, a dostane se na ten dvorek, tak je to prostě, nezlobte se, ať se na mě, ať mi říká, kdo chce, co chce, ale je to prostě šok. Máte teda na mysli především ty socialisty, kteří to tam ovládají, ano? Zelení, to je neštěstí. Trolevičáci a prostě celá tato, jakoby dalo by se říct, celá pravá strana toho jednacího sálu ve Štrasburku, to je prostě něco šíleného. Rozumíte to jako, tam byla jedna z těch zelených, která kandidovala taky na předsedkyni Europarlamentu, a ta naštěstí dostala jenom 40 hlasů, protože už když se na ní podíváte, tak je to ten typický příklad takový ty sluníčkářky zelený, jo, potetovaná, nakrátko ostříhaná, jo, a když skončila ta volba, tak se ptali předsedy, co bude dělat a první její, co bylo, tak mu kladla na srdce, aby dělal něco s tím sexual harassmentem, jo, a tak dále a tak podobně, takovýhle pitomosti, které vůbec dneska už nikoho nezajímají. A znova říkám, musí se o to brát takováhle ženská, o kterou by si normální chlap neopřel ani kolo, jak se říká lidově. Promiňte mi, vážení posluchači, že se takhle vyjadřuju, ať bych asi neměl, ale prostě já jsem si nikdy žádný servítky nebral, jak to vidím, tak to vidím. Přesně tak a je to dobře, že si je neberete, protože takového vás chceme tam mít. Pane generále, jak se vám, jestli už jste se setkal s někým z té vaší frakce ID a jak se vám s nimi jednalo? No tak víte co, předsedou je Vital, ve výboru je předseda toho AFD, Francouz je tam od Marie Le Penovy a tak dále, takže jako celkem tito lidé, když se na něčem dohodneme, tak držíme spolu. Ano, ano. A bohužel první takový, jako, což mě docela jako rozladilo, že budeme, řeklo se, že budeme sedět, když byla ta takzvaná hymna a někteří prostě se vyjadřovali, že sedět nebudou, že vstanou, protože chtějí, aby jejich stát měl jakousi lepší vyjednávací pozici pro
pro získání důležitých postů Europarlamentu. No, nakonec nevím, jestli se jim to povedlo, ale mám takový neblahý dojem, že ne. Nepovedlo, protože do toho vedení se tam dostalo velmi málo lidí z této frakce. Kolik tedy, tak zaprvé my jsme tady u nás v Česku, já to mám ohlasy od našich posluchačů i na Facebooku, velice ocenili ten váš přístup k tomu, té odě na radost z toho Beethovena, protože právně Evropská unie jako stát neexistuje, tudíž právně nemůže mít žádnou hymnu a nevím, proč bych se, já bych udělal totéž, nevím, proč bych měl stávat při nějaké, i když pěkné písničce. Kolik, vy jste viděli, byli jsme fotky, jak jste tam seděli oba dva s panem Davidem, ale kolik z vás z té frakce zůstalo sedět? Nebo jste byli sami dva? Tak já bych řekl, že tak 3/4. Angličani dokonce se otočili zády. To jsme taky viděli, ano. Ano. Sice stáli, ale otočili se zády, jo, což taky nemůžou nějak zapomenout, ale že se chovali. Jenže v našich sdělovacích prostředcích bylo jenom u nás dvou, že my dva ano. se umíme chovat, že my dva jsme a tak dále, jak nás nazvali, ale jako kdybych byl na divadle, tak první potlesk je vždycky v sedě. Když potom vyjdou na to na jeviště znova, tak už pokud jsem byl navýsost spokojený s jejím výkonem, tak jim tleskám ve stoje. A tady co, jako ta ženská nebo ta dáma tam krásně zpívala, hudba byla perfektní, ale to je asi tak všechno. Na divadle jsme nebyli. Ano, ano. Právě tady. Tyhle ty urážky tady těch sluníčkářů a partičky, to prostě je něco neuvěřitelného. To jako aspoň všichni vidíme, nebo vidíte, kam nás tyhle ty lidé prostě strkají. Ale co k tomu říct přesně tak, to je servilita. Jo, protože se má dělat, každý člověk se má chovat tak, jak to odpovídá legislativě a tady to není stát, není to hymna, tak se nemusí stát pozoru jako poslušný tajtrlici. Všimli jste si, jak daleko sedíte, pane generále, od ostatních poslanců z České republiky? My jsme tam tak rozházení, to je po mý, jako já nevím, asi 4 metry sedí třeba pan poslanec Zahradil, že jo. A ten vstal? Sedí, prosím? A ten vstal při té odě na radost? Ne. Oni nás podpořili i z těch konzervativců, kterým pan Zahradil patří. Mimochodem, když byla volba předsedy, tak jsme se dohodli ve frakci i v podstatě pravděpodobně se vedli jednání s těmi konzervativci, takže jsme pana Zahradila prakticky jednomyslně podpořili na předsedu Evropského parlamentu. A já si myslím, že po těch jeho zkušenostech by to byla skutečně vynikající volba, protože on na to má, na rozdíl od toho, a on se jmenuje ani nějak si teď si nespovedá jeho jméno, ale to je jedno, na jménech nejde, ale skutečně několikrát jsem s panem Zahradilem mluvil, mně se jeho názory velice líbí, bohužel stojíme v určitých jaksi okamžicích na druhé straně barikády, ale nicméně, pokud se jedná o něco dobrého, co jakoby mělo mít nějaký smysl, tak v tom smyslu prostě spolu jedna i druhá ta frakce nějakým způsobem kooperuje. Proč ne? Já třeba jsem teďka, nevím, jestli vy, když jste většinou pryč, tak já jsem četl vyjádření pana Zahradila vůči sociální demokracii a vůči tomu, jak si dávají nové a nové funkcičky kamarádičkům Petříčka a Pocheho na ministerstvu zahraničních věcí.
A ta slova pana Zahradila bych já podepsal, protože je tam opravdu označil tvrdě, jako že si z toho dělají soukromý podnik. Takže já nevidím pro dobrou věc, proč by se nemohlo souhlasit s člověkem, který má zase na jiné straně jiné názory. A tak to má v té politice být, že když se chtějí prosadit dobré názory. Co jsem se chtěl ještě zeptat, jak jste přivítali za prvé volbu nové předsedkyně Evropské komise, jaký Petr Hájek z protiproudu nazývá Ursula Lejnová, teda správně Ursula von der Leyen, tak jak jste ji nevolili, to už víme, ale jak jste potom hodnotili sami u sebe ten její nesmyslný projev, my jsme si ho tady už předminulý týden jsme si ho tady probírali podstatně, tak jak jste ho hodnotil, ten její strašlivý projev, protože kdyby to všechno mělo být pravda, pane generále, tak do 100 dnů přestane Česká republika existovat. No, tak mám možnost číst některé její vyjádření ex post, tak od těch svých ujetých názorů, které tam přednášela, co by člověk ucházející se o takovou funkci, takže už z nich jak si slevuje, protože je zcela jasný, že její mandát je vetchý, páč vítězila si o 9 hlasů. Ano, o 9 hlasů. Tak se podívejte hlavně všichni, kdo ji volil tady z těch našich, co tam jsou. Oni jsou tam sami za sebe, oni tam nejsou tady. Takže a jenom tady lidi, hloupí voliči, jim dali mandát, aby zase mohli prostě dál pokračovat v tom svým, říkám, prdnutí na kvadrát. Jinak mezi námi řečeno, myslím si, že tak, jak tam se třeba zmiňovala o té ekologii, o té uhlíkové záležitosti, že v roce 50 bude 90% dole, ta dáma vůbec neví, o čem mluví, protože my, jak si budeme stavět hranice až do výšky, já nevím, 300 kilometrů, obeženeme celou Evropskou unii, aby k nám ty smrady od sousedů nechodily. Ano, přesně tak. A to je prostě, to když člověk slyší a vidí, tak si říká, já nevím, kde to jsem, já snad sedím na posteli někde v Plázinci, za chvíli přijde sestra a zase mi píchne, abych prostě nevyváděl a byl naprosto v klidu. To je opravdu, rozumíte, to je něco tak neuvěřitelného, že to snad, no prostě, já nevím, spím najednou, se probudím a teď jsem v tom až pokrk. A říkám, to jsou takový, pro mě osobně, jsou to opravdu psychický galeje, protože kdyby člověk nebyl tak nějak otrlejší než otrlej, tak by prostě s těma tuškama musel praštit a říct, tady prostě nebudu. Já se chci dožít ve zdraví smrti. Ale my jsme vám právě proto, že jste takový tvrdý chlap, dali svůj hlas a svou důvěru a jak vidím, tak podle vašich činů, tak jsme to důvěru dali tomu správnému, protože já jsem se dozvěděl, že ten nápad zůstat sedět při té Odě na radost přivyšel od vás. No, tak to je jedno, od koho to vyšlo. No, tady, to není podstatný. Já jsem se dozvěděl. To není podstatný. Podstatný je jevová stránka věcí. Že jsme to oba dva, kteří jsme dostali ten mandát, že jsme to oba dva odmítli. A jestli to bylo z popudu toho nebo onoho, na tom prostě nefrčí. My jsme vám ukázali, jak to myslíme a že ty hlasy, co jsme dostali, takže prostě jsou na tom v těch správných rukou. Tak. Bohužel jsme jenom dva. Ano, bohužel. Znovu říkám, bohužel jsme jenom dva. Zeptám se ještě, proč jste tam držel na další z těch fotografií ten plakátek s tím s názvem vaší frakce ID?
To byl plagátek, já ho tam mám ještě strčený, já ho budu používat. Identity and democracy, jo? Respekt, jako pro... Není jako zkrátka toho, jak to řekl, ty naší frakce. To bylo respektujte národní suverenitu v podstatě, ano, identitu. Respektujte demokracii, protože tam v tom Evropském parlamentu v některých případech je skutečně ta demokracie tak zašlapaná a poplivaná, že to je to skutečně to je něco úžasného. Jo. Proto jsem měl respekt identity and democracy. Ukazoval jsem to tam tý bábě, jak tam vykládala, že evropské státy se musí vzdát prostě svoji svrchovanosti ve prospěch prostě celku a kde si co si takovýhle. Vy jste to slyšel, vy jste to čet. Ano. Víte, já když jsme tady se Zdeňkem Chytrou analyzovali tady především on, já jsem do toho jenom glosoval, ten projev ty Uršuly von der Leyen, tak já jsem si vzpomněl, že podobně bombastický projev úvodní měl před 5 lety i známý to opilec Jean-Claude Juncker. Já už tehdy před 5 lety jsem si říkal, no Ježíš Maria, jestli tohle to on bude chtít prosazovat, tak to opravdu bič a z EU pryč. Nenaplnil z toho tolik, kolik sliboval, téměř nic, takže jsem říkal, že oni vždycky nové koště dobře meté a ona, ta Uršula, potom začne jako z toho slibovat. Ale zeptám se vás jinak, měl jste už možnost slyšet názory podle mého názoru daleko horšího a nebezpečnějšího člověka a to tím je místopředseda Evropské komise Frans Timmermans. Už jste ho tam slyšel? A Zatím nehovořil. Protože to je ten člověk, který nám vyhrožoval silou, pokud nebudeme... Já vím, kdo to je. A ten může být rád, že vůbec dejchá, protože ta paní Lejenová totálně rozložila Bundeswehr. Ano. Komu čím chce vyhrožovat? Nikomu ničím vyhrožovat nemůže, protože nic nemá. Když by se dali dohromady, tak už by jsme dávno bylo vystaráno. Jako, rozumíte, oni nemají nic. Oni nemají v rukách žádný silový prostředky, oni nemají v rukách vůbec nic. Jim nezbývá než to primitivní vyhrožování a očekávání, že takovýhle trpaslíci, jako je Česká republika, prostě se leknou a půjdou beče do kouta a řeknou, ježišmarja, nezlobte se, my víte, no. I když mi to tak někdy, ta naše politika, jak si připadá, jo? Ano, bohužel, ale... Nevím, kdo, jestliže tady někdo vykládá o 60% zákonů přijímaných, že jsou z dílny Evropské unie, já nevím, z jakého titulu. Oni nám přeci naši ústavu nebudou kroutit, oni nám nebudou nic. Proč? Proč ti naši úředníci takovýmhle způsobem tomu diktátu Bruselu podlíhají? Já tomu nerozumím, ale je to stejný jak s tím RVHP. A doufám, že to taky dopadne jak s tím RVHP, jestli se honem rychle někde někdo nezbudí. Ale já říkám jinou věc. Například u té kapitánky Raketyovi, což je dceruška neboli příslušnice takzvané zlaté mládeže. Ti nám tady prostě dělají takovýhle to, protože se nudějí, tak vymýšlej jednu hovadinu za druhou a pak si tamhle za bukem mnou ruce a to jsme jim zase zavařili, že? Jo, přivezli tady, já nevím, 150 migrantů a teď tam na té lodi čumí a má nehynoucí srandu z toho, jak tam prostě italská policie a nevím, jaká policie prostě lítá, aby to vůbec všechno zvládla. A to samý je ten Bilderberg, to samý je Soros a tak dále a tak podobně. Ty se slejzaj a prostě a tam. A teďka vymýšlej si, protože se nuděj, válej se na penězích, jo, roupama nevědí, co by, tak vymýšlej takovýhle věci.
A takový hošičkové, jako je Minář a další prostě, kteří to, tak jim na tuhle tu jejich skáčou. Oni si z nich dělají normálně srandu z takových lidí. A jestli si někdo z nich myslí, že ho budou šanovat, nebudou. Protože na udavače, podvodníky, podlejzáky a já nevím, jak, tak se každý normální člověk dívá vždycky křivě. A oni si dneska myslí, že tím, že nás zaprodávají, si něco kupujou. Ale aby se nespletli, aby nebyli první. Hmm. Víte. Tak to bylo, co tady bylo případů, že jo, po druhé světové válce a tak dále. Jo, to chtějí znova. Jako, rozumíte, já to, a největší bomba pro mě byla, víte co, co byl pro mě největší zážitek. Nevím, povídejte. Když jsem přišel do té, taková nějaká, tak jsem si říkal, půjdu na kafe, tak jsem vlez tam do té kafárny a tam jeho veličenstvo, šéf Landsmannschaftu, pan Bernd Posselt. Ano, vím, četl jsem o tom. Rozkynutý na tom a celý den tam vydržel sedět na jedný židli. Pak jsem ho tam viděl po druhý a to už měl katalog poslanců, u sebe nějakou ženskou a ta tam pečlivě ke každému obrázku, co si šmrdlala tuškou. Takže jako... Víte, co je největší sranda? Pardon, Bernd Posselt byl poslancem Europarlamentu, ale už není. Jak je možný, že se tam takhle chodí, jako kdyby tam patřil? Oni mají právo tam chodit. A to jsem se taky, divil, protože jsem tam potkal několik bývalých poslanců, kteří už tam 5 let nejsou. Oni říkají, že na to mají právo, že mají jako životně průkazku, nebo jak to tam já jsem pátral. Takže on tam je zcela legálně jako bývalý poslanec, protože má jistá privilegia jako každý bývalý poslanec. Takže z tohoto pohledu nic zvláštního. Jenom prostě mám pořád takový divný pocit, kdy Europarlament přivede na pořad jednání, že v Česku jsou pošlapávány práva, nebo respektive, že je tady neprávný stav v tom, že existují ještě Benešovy dekrety, co už do moderní Evropy nepatří a budou volat po jejich zrušení. Ano, to takové snahy jsou a on, pokud já jsem mě dostal právě informace o tom, že Bernd Posselt tam schání podporu pro prosazování toho, aby byly Benešovy dekrety zrušeny, ale zase mám informaci, že tam příliš se do toho těm poslancům nechce, protože to je docela, víte, mohl být precedens. A jestliže by je zrušili u nás, protože ta postupimská dohoda, na jejich základě ty Benešovy dekrety byly podepsány prezidentem Benešem, tak ona platila i v dalších státech Evropy, například v Holandsku a Belgii. Polsku, Maďarsku, samozřejmě v některých dalších státech. A pokud by se někde zrušili, no tak by to mohl být precedens pro všechny ostatní státy. Protože co říkáte tomu, že si ty Němci, je jedno, jak si říkají, jestli sudeťácký Landsmannschaft nebo jak jinak, nedovolej třeba tohleto chtít na Polácích. Na nás ano. Proč asi? Protože jsme poserové. My nejsme schopní se postavit s hrdým čelem, dupnout a říct dost. No? Dost už na nás tímhletím nechoďte, pro nás je to uzavřená kapitola a prostě tady si nevrznete. Jenže podívejte se, kauza Walderode. Přesně tak. A teď si jdete, tady mám almanach šlechtických rodů, jo, tak to otevřu, tak já nevím, já jsem sice chodil do nějaké školy, takový asi pravděpodobně divný, která mě naučila číst,
Jo? A tam to čtu černý na bílým. Jak to bylo? Kdo byl, co byl? Ano, jo? Ano. Tak jak to, že se něco takového událo? Jako? A nikdo prostě proti tomu neprotestuje. Tady měly být desítky, stovky tisíc lidí na ulicích. Ty měli řvát, a ne tady proti Babišovi a paní Benešovi. Proti takovémuhle svinstvu by měli vystupovat a řvát. Ne se nechat takhle. Moje babička, nebo respektive babička mojí ženy, prožila odsun z pohraničí, když to zabrali. 360 tisíc lidí se muselo odsud vystěhovat. Ano. Jo? A bylo jedno, ať jdou kam jdou, jo? Prostě ať žijou, jak žijou, dali jim, co si já nevím, 15 kilo na osobu a koukejte ma zad. Jo? A oni dneska chtějí nějaký slitování, oni nás dneska budou nutit k tomu, aby jsme takovýmhle způsobem prostě prznili historii. Teď je to ne, já nemůžu, protože rád bych se dopustil urážky. Předsudečné nenávisti. Každopádně já to řeknu za vás. Přesně tak, oni to zkoušeli kdysi na Poláky a Poláci je jasně páskli přes Ruse a řekli, že to je vyřízená záležitost. Ale taky Poláci nebyli ti, kteří by jim lezli do zadku a neříkali, my se vám omlouváme za to, že jsme vás odsunuli. Jo? Tak, jako to udělal náš prezident Havel několikrát. A takže tady aspoň jsme viděli, pro koho dejchal pan prezident Havel a právě proto tam, kde se ty sudeťáci cítili šanci, no tak tam ty síly napřeli. Protože když to takhle mám kolem dokola, tak sudetoněmecký Landsmannschaft založili hned po válce členové NSDAP a SS, kteří nebyli souzeni, kteří nějakým způsobem unikli spravedlnosti, tak to založili. A založili to jenom za tím účelem, aby se jednou domáhali svých majetků tady u nás v České republice, v pohraničí. Takže ano, máte pravdu. My jsme takovej předpodělaný stát, bych řekl. Nebo naši politici se tak aspoň chovají někteří. Jako, rozumíte, já tohle to nechápu. Jo, prostě proč my furt musíme činit něčí, promiňte mi ten sprostý vulgární výraz, proč my musíme furt činit něčí prdeli? Proč nemůžeme být sami sebou? Proč nemůžeme být tím, čím jsme chtěli celou historii v podstatě být. A co Masaryk se tady hrabal s tou samostatností, jo, a tak dále a tak podobně. Proč? I ten musí se v tom hrobě úplně obracet. Tam ne obracet, on tam rotuje, chudák. Ano, víte, to je přesně proto, oni to vysvětlují politologové, protože český stát je příliš malej na to, aby mohl být samostatný. My vždycky musíme být součástí nějakého velkého celku, tvrdí politologové. Když jsem se jich ptal, proč třeba Švýcarsko, no, tak oni říkají, no, protože to je banka světa, tam všichni ty papaláši mají uložený peníze a to my nejsme. Takže a my jsme tady na daleko strategičnějším místě, my jsme právě mostem mezi východem a západem, takže o nás tady vždycky byl zájem a vždycky nás někdo, podívejte se do historie, pane generále, jak nás tisíc let chtěli Němci schlamstnout, no a teďka nás chtějí schlamstnout bez válek. No jo. Tak. Prostě dívejte se, já jsem v životě jsem jako byl leckde s leckým, ale vždycky, když někdo něco říkal o České republice, tak vždycky začínal. Víte, my jsme malá země, a jak řekl malá země, tak už jsem startoval, říkám, ty vole, co to říkáš, jako, co je komu do toho, jestli seš velký nebo malý, řekni, o co ti jde, a tady už a priori nedělej předsudečnou žalobu, jo, prostě na to, že my jsme nějaký malý stát. Prdlačku,
Teď se na to podívej, kolik jsme dali světu různých vynálezů, já nevím, naši vědci a tak dále a tak podobně. Nechci tady nic, abych na někoho nezapomněl. Jo? My jsme malá země. Jsme malá země. Ale jsme malá země v našich hlavách, v našem myšlení, v našich postojích. To jsme malí. Čecháčkové, takovýhle pidižující. Jo? Máte pravdu, chybí nám tady, a ono to je záměrně, pane generále, dělaný, aby nám chybělo takovéto národní sebevědomí, to národní uvědomění se, protože oni to teď záměrně už dětem ve školkách a ve školách tlučou do hlavy, že všechno, co je vlastenecké, národní, takže je de facto nacistické, neonacistické, já nevím, co ještě, extrémní. A právě proto oni chtějí ten český národ totálně zblbnout, aby jsme do té Evropské unijní oprátky tu hlavu strčili dobrovolně. A přišli o všechno, co jsme si tady za ta leta vybojovali. Ale zeptám se vás, jak si vysvětlujete, pane generále, že na SPD se hází špína zleva, zprava, zhora, zdola na nikoho jiného, nejenom na to SPD. Není ono to proto, že mají z těch myšlenek SPD strach? No, víte, jak to říkal jednom takovým tom skeči Šimek a Grossman. No, teďka si udeřil hlavičkou o hřebíček. Jo, tak přesně, to je, jinak bych to neřekl. Mají strach. Ano. Aby... Evropu obchází strach nacionalismu. Jdete na oběd a protože můj ksicht je takovej toto, tak jsem si sedl. A ta dáma, co se dělá takhle šikmu naproti mě, tak si zbalila svých 5 švestek a mazala k jinému stolu, protože se jí asi pravděpodobně ze mě zvedal žaludek. Jo. Takže takhle my jsme tam. Tam vykopali ten sanitér, koridor, ano. Jak ti tomu říkají, no úplně suprovej. To je, tam máte, vás obchází jak prašivýho psa. Kdybyste měl lepru, nebo já nevím, syfilis a už vám opadávala kůže z obliče. Prostě některý ty lidi fakt jsou úplně totálně, ale totálně zralí na psychiatrický prášek. No je to tak, protože já jsem to taky četl, že tíhleti správní, kteří berou demokracii tak, že kdo má myšlení jako my, tak je demokrat, a kdo má jiný názor, tak je nedemokrat. Takže tihleti lidi dělají, a i ty úředníci, že dělají všem těm opozičním europoslancům na schvály. Nesetkal jste se s ním, kromě toho, že ta dáma se sebrala a šla pryč. Je to slepice zřejmě, to víte. Jako, víte co, ti úředníci, možná, že když tam něco dáme, že jako to zdržujou a třeba se jim to nechce hned udělat a kde si co si, ale zase na druhou stranu si myslím, že svým způsobem je dobře, že stojí jakoby bokem, protože ono taky takový zaměstnání, jako mají tam, nesežené jen no tak. To víte, že ne. Ty mají takový a kdyby měli problém, že jo, kdyby člověk jako se rozšilil a začal tam toho dotyčního nějakým způsobem. Oni by se stejně spikli proti nám a bylo by to ještě 100x horší, jo. Ale prostě ta obava, si myslím, o dobře pracený flek je převáží nad vším a prostě jsou korektní. Když se na ně člověk obrátí, tak okamžitě jako reagujou, snaží se pomoct, snaží se vysvětlit. Jo, takže po této stránce já zatím jsem žádný konflikt s nikým neměl a doufám, že ani do budoucna být nebudu, protože opravdu ti, se kterými jsem se potkával, tak nikdo z nich prostě žádným takovým způsobem. Nebo naopak se mezi nimi rozkřiklo, protože jsem měl sako
A tam jsem měl tu generálskou ratolest, co jsem kdysi jako získal. Ano. A ten jeden úředník ke mně přišel a povídá mi, co to máte? Jako, co to jako označuje? A říkám, no, já jsem byl generál. A on na mě vypleštil oči a povídá, aha, děkuji vám, div se neklaněl až k zemi. No, takže víte co, to jako asi, a oni si to řeknou, já se k ním taky chovám slušně. Pozdravím je, jo, když něco potřebuju, tak slušně požádám. A oni si to řeknou, jako, jo, že člověk jako není hovado, jak mě tady někteří nazývají. Jo, to ještě perličku, pane kapál. Povídejte. Já totiž ty peníze, co beru v tom Bruselu, tak to je minimum. Protože, jak řekl pan poslanec Polčák, my jsme placeni Putinem. Aha. Co mě to dá za práci ty dolary přepočítat koncem měsíce, když mi přijde vyplata od Putina, to je něco neuvěřitelného. Tak jsme na tom... Asi za chvilku asi koupím, já nevím co, za ty jeho prachy. Tryskáč. Rozumíte, jak někomu už opravdu jak se to říká, prší na maják, nebo ano, straší, ve věži, straší ve věži, prostě vyhýbá se mi, ani když mě vidí, tak radši jde na druhou stranu, jenom aby se mnou nemusel potkat, protože asi by byla ostuda, protože bych mu něco řekl tam na té chodbě. No? Takže vůbec země dokáže nosit takovýhle cosi. To přeci je to normální, aby někdo takovýmhle způsobem prostě dehonestoval druhý lidi, jo, a neustále a furt tady rozvizoval, že Putin za všechno může. Putin může za to, že padají kroupy, Putin může za to, že Trump staví zeď, jo, Putin může za to, že tady u nás se pěstuje řepka, místo, aby se tady pěstovalo co jiného, že jo, a tak dále, a tak dále. Prostě Putin, to je celosvětová hrozba. Ale proč? Protože mu ještě, říkám znovu, já bojím se chvíle, kdy ten Putin mu dohoří svíčka tam dole, posvětí a přijde si pro něj zubatá. Co se tam bude dít v tom Rusku? Ne? Pokud nevychová nástupce. Ne. Koho má kolem sebe? No, jsou tam někteří mladší a nejsou špatní, ale máte pravdu, Putin je ta osobnost, která tam to Rusko drží a pozvedla ho opravdu ze státu, protože Jelcin ho chtěl zaprodat těm západňákům přesně tak, jako zaprodali nás. Nám už tady nepatří vůbec nic. A Jelcin to zaprodal a Putin to zvedl ohromným způsobem. Ale mě by spíš zajímalo jiná věc, pane generále. Co byste říkal tomu, kdybychom my, vaši voliči, kteří jsme vás volili do Europarlamentu, začali chtít, abyste kandidoval na příštího prezidenta, až Miloši Zemanovi skončí mandát. Řeknu proč. Já jsem nedávno viděl pořad, kde nebo slyšel, nebo četl, kde hovořili ti sluníčkáři o tom, kdo by mohl ten mainstream být prezidentem. Padaly tam jména jako paní Drábová, víte, to je ta atomová, ta atomová paní, jestli to je paní, nevím. Padalo tam jméno dokonce paní Němcové, no to už bylo úplně to, Dominika Haška, ten brankář, že by byl chtěl být prezidentem a různí Hilšerové a zase Drahošové, ale hlavně já se obávám, že oni chtějí postavit jako velmi silného kandidáta, protože armáda u nás vždycky patřila k tomu jakoby obdivovanému nebo ctěnému stavu, a že oni budou chtít postavit generála Pavla. A já jsem si tak říkal, jak by to bylo krásné, kdyby se do druhého kola prezidentských voleb dostal oproti tomuhle tomu
pro americkému generálovi, pro český generál, takový generál Hynek Blaško. Co byste na to říkal, pane generále, kdyby vás někdo požádal, abyste kandidoval? Já si těchto myšlenek nebo těchto přání, co jsem čet různě tady na Facebooku a kde si, co si, já si to nesmírně vážím. Ale já si myslím, že oni by mě zničili. Oni by mě zničili takovým způsobem, že by se mi ta kandidatura sice kramensky nevyplatila. Říkám znova, dneska je to tak, zítra to může být jinak, pozítří ještě úplně jinak, ale rozumíte, když se na to podíváte, co by stálo proti mně, jaká obrovská síla, jaká tsunami by se na mě valila. A tam s nějakým prostě jenom bych asi neuspěl. Víte, ono takováhle tsunami se dvakrát valila na Miloše Zemana. Jo, jenomže pane Kapal, Miloš Zeman a Hynek Blaško jsou dvě úplně rozdílné veličiny. Já vím. Možná oba dva máme na mysli jedno a to též, ale já se obávám, že jako v té sečtělosti a v tom, jak bych to tak řekl, v té pohodlnosti, no nesahám ani pokotníky, já Kristova noho, ne, že bych se chtěl nějak podceňovat, ale jako dostat se do rozumíte, po takové osobě, jako je pan prezident Zeman, jo, ať mu všichni nadávají, jak chtějí, ale ani on se takhle může rozlínout, říká, co vy trpaslíčkové tady zase vykládáte. Jo, prostě tomu nesaháme nikdo, ani pokotníky. Prostě tak to je a jestli tohodle toho člověka, kterýho jste jmenoval, oni budou chtít dostat tam do toho křesla, tak to nebudou desítky, budou stovky milionů, co mu dají na kampaň, jak bude jezdit po republice, jak tam budou platit lidem, aby byli plný náměstí a jak on to tam všechno. Na to já nemám a nikdy mít nebudu. To je pravda, bohužel ano. To je to pravda. Na druhou stranu vzpomeňme jenom na dalšího prezidenta generála Ludvíka Svobodu, který Československo tehdejší taky nezradil a nezradil ho ani v té nejtěžší době v 68. roce, kdy on na svoje velké riziko sám letěl do Moskvy, aby u Brežněva vymohl, a také se mu to podařilo, propuštění české vlády, jak je tam zadržovali. Tak jsme si říkali s přáteli, pan generál Svoboda taky, byla to jiná doba samozřejmě, ale byl to člověk, který byl vlastenec, byl čestný, statečný a neuhnul. A přesně to splňujete vy. Bohužel nemáme ty, a nejsou ty stovky milionů korun, to máte pravdu. Takže to, no říkám, dneska je to tak, zítra je to jinak. Kdo ví, co se ještě tady stane, co jako... Ještě je to daleko, pane generále. Já vím, ale rozumějte tomu tak, že teďka, kolik je to, 17. listopad, kolik je to od roku 89? 30 let. Co si ti někteří vymyslí, co jako bude, nebo nebude. Takže já se obávám se nejhoršího. Víte, já jsem zase v tomhle optimista, protože oni chystají na toho 17. listopadu opět pražský Majdan na Letnou, ale já se domnívám, že jim to stejně nebude nic platné. A znova pane Kapal, já znova říkám, nebo zopakuju to, co jsem řekl, že ten Bilderberg, Soros a podobné další kluby plné miliardářů, kteří se nudí
a vymýšlí prostě, jak těm lidem tady zpříjemnit ten život na zemi, jo, tak takovýmhle těmto lidem to bude vyhovovat. Ty budou tleskat, ty tam budou učurávat smíchy a plácat se do kolena, budou říkat, to je něco, podívejte se, co jsme zase vymysleli a jak ty, jo, a stálo nás to moc, oni si z nás dělají nehynoucí srandu, když vidějí toho mináře, ty musí učurávat blahem, jo. Dana. Musí učurávat blahem, když vidějí další prostě persony toho našeho politického spektra, který jim nahrávají na ty jejich hrátky, no, ty musí být úplně, no, mrtvý smíchem. Mrtvý smíchem, ano, prostě. Ano. A jak to dobře to. No, podívejme se. Oni si ti pánové a dámy neuvědomují, že v jistém okamžiku by se ty lidi mohli taky nasrat. Ano, přesně tak. Promiňte, že já jsem zprostej, vážení posluchači, já vím, že je to neočekávané od takového člověka, jako jsem já, ale prostě nemám proto slušný výraz. Protože to je pravda, ano. A já právě v to doufám, že ti lidé, oni se probouzejí čím dál tím víc, a já jsem přesvědčen, že oni to nedopustí, aby se něco tady stalo. Oni chtějí zrušit volby. Oni se jim nelíbí volby, to taky zrušejí a myslí si, že jim... Ale zase, pane generále, já naprosto nechápu, jak můžou naletět dvou klukům, který vyhodili ze školy. Oni sice tvrdí, že odešli, přerušili studium, ale já vím, že to tak není. Tak jak můžou věřit těmhletěm klukům, který si z toho udělali takovej kšeft, že ti lidé, kteří jim posílají peníze, tak oni si za to jezdí na dovolený na Jamajku. Nebo já nevím, někam jinam. Já nevím, jestli tam jeli, ale žijou si z toho. Oni patří k tomu klanu, který prostě tleská a řičí smíchy, plácá se do kolen a je šťastnej, protože je vidět, že jako lidi nám to skáčou. No, my jsme demonstrovali proti tomu, aby se tady děli takovýhle věci, aby nám byla omezovaná, že jo, národní suverenita, aby další věci prostě se tady děli. To nikoho ani nenapadne. Ale řvátám proti premiérovi zvolenému, proti paní Benešovi, proti zvolenému prezidentovi, no tak co to je? No, říkají furt jenom A, já jenom čekám, když řeknou B až Z, jo, jak to tady bude vypadat, až se dostanou k moci. Ale to oni nevědí, oni to taky nemají v plánu, oni potřebují chaos. A oni si hrajou. No, oni jsou zaplacení, samozřejmě. Ale mě spíš zaráželo to množství těch lidí, kteří tam přijeli a kteří se nechali oblbnout takovýma lidma, kteří si z nich dělají srandu. Jo, protože když se ptali pana Mináře, co by dělali, kdyby Babiš teda je vyslyšel a rezignoval. No a ten pan Minář, si představte, on to je mladý kluk, takový smrad, tak řekl, no, nevěděli co. No asi by tam musel jít někdo další z toho, ano. Jo, oni vůbec nevědějí to B, jak jste o tom říkal, natož, aby věděli nějaký Z. Oni tady mají jeden úkol, udělat tady chaos. Chaos a rozvrat, to je snaha, to je to té páté kolony, protože nic jiného než pátá kolona to není. A oni jsou podporovaní i tou Evropskou unií a já jsem jenom zvědavý, co si tam na nás všechno ještě vymyslí. Už jste tam měli vůbec nějaké, kromě toho volebního hlasování, už jste tam hlasovali o nějakém zákonu evropském, nebo jak se to tam naříká, výnosu, a nebo jenom ty volby? No, jsme hlasovali proti, aby se odsoudilo ruská anexe Krymu a nedodržování lidských práv.
aby se odsoudil ten Venezuele, že jo, ten režim, co tam má demokraticky zvolený prezident, aby se vystoupilo a nadávalo Trumpovi za to, že jakým způsobem tam jedná s těma migrantama a že staví zeď. No, Hongkong, že jo, Hongkong, co my máme s Hongkongem, jo. A mě tohle to vadí, jako to neustálý prostě mentorování někoho. Krucifix, máme bordel doma, tady se dějou neuvěřitelné věci a my se staráme o to, co se děje tamhle tisíce kilometrů od nás. A přeci udělejme, zameťme si před vlastním Prahem, až budeme mít zametýno a budeme to mít tady všechno v cajku, tak pak si dovolme možná, jo, někoho poučovat, ale tohle to prostě náš pohled je jedinej ten správný a ten váš, vy jste, no to, mě tohle to vadí, já to prostě nemůžu jako strávit, protože aby furt byly tyhle ty snahy prostě někoho poučovat o tom, co je správné a co je nesprávné, co je správný model demokracie a co je nesprávný a co je a i diktátorství a co už není diktátorství, takovýhle prostě věci, to je. Je to přesně tak, jak to chtějí mít, aby, a proto to dělají takové celá nesmyslné věci, protože si hrajou na, řekte to správně, že by tady měli udělat až do stratosféry vysokou zeď, když tady chce mít paní Lejnová, když tady chce mít bez CO2, bez kysličníku uhličitého, jestli tady chce mít prostředí, nehledě na to, že by chcípli rostliny, protože ty to potřebujou, ten CO2 potřebujou rostliny k tomu, aby rostly. A za to nám oni dávají kyslík. A spou se do něčeho jiného, ale neudělají si pořádek. Co říkáte, pane generále, tomu, že už se staly dva případy, že ti migranti strčili Evropana pod přijíždějící vlak. Teď naposledy to bylo osmiletý kluk a jeho maminka, která stačila utíct, ten kluk zemřel. A žádná Evropská komise, žádná Evropská unie neprotestuje tak, jako protestovali, když italské úřady zadrželi tu pirátskou raketovou. To je pirátka. Tahle ta ženská, ještě navíc bych ji zažaloval za pokus o vraždu na úředních činitelí, když najížděla tou lodí na ten policejní člun. Co myslíte, neměli bychom... Ono se tak děje, ale rozumíte, problém je v tom, že italská justice asi pravděpodobně funguje jako ty jiné. No, takže to tam byl ten případ nějakého znásilnění, že on si on je nevinný, protože předtím vykouřil jaksi marihuanovou cigaretu. No, to není znásilnění, to je vražda lékařky. To tam zavraždil doktorka, to bylo v Paříži, to bylo ve Francii. No a prostě takovým způsobem soud ho osvobodil, protože oni ho odsvobodili. Po cigáru Marianovi, jo. Tak, ale tohle to jsou opravdu, aby jste čekal na vlak a teď se rozlížel kolem sebe, jestli za vámi nestojí nějaký takový, nebo jestli po nástupu ještě neběží takový nějaký debil, jo, prostě, že je na něm vidět, že vlak jako nestíhá, tak abyste ustoupil ještě o pět kroků dál, aby když do vás trčí, abyste pak obličejem třeba jenom až na ten kraj toho nástupiště, ale nespat rovnou pod vlak, no tak to je prostě něco strašného. Ale budeme si, pane generále, na to muset zvyknout. No, Bude se to opakovat. Já jsem o tom bohužel přesvědčený, že to oni si takhle, ti migranti, zase to v jeden čas je najížděli autama, nejdřív to byly bomby, samopaly a teďka už je to druhý případ a já si myslím, že změnili taktiku. Takže já říkám našim posluchačům taky, nestůjte na kraji metra nebo nádraží u toho, nemá to smysl, ten vlak tam stojí, nebo to metro dostatečně dlouho, že od těch 5 metrů od toho kraje tam vždycky dojdete. No. Je to špatný, je to vítězství těch migrantů, ale je to realita, pane generále. Jako, rozumíte, když si ty lidi, nebo my,
necháme tohleto líbit, ano. A zase budeme se doma nadávat, jak ty orchat a tak dále a tak podobně. Místo, aby jsme vyrazili do ulic, obrovský demonstrace, popravte ho, zapte ho, zlinčujte ho, nebo co, oběste ho, dejte mu do životí, jo. No, tak my budeme zase furt tady takhle sedět, čumákovat, budeme si tady kníkat do rádia, budeme vypisovat tady prostě na Facebooku, budeme, já nevím, psát příspěvky do parlamentních listů a to je všechno. Proto se nám ty minářové a jim podobní smějou. Protože my nejsme schopni prostě se sebrat a jít tam. Přesně tak. Jo? Ano. Proto to takhle vypadá, jak to vypadá. Ano, protože nejsme ochotni se sebrat a sejít se tam a být nás tam opravdu 250 tisíc jako na ty Letné. Je to pravda, pane generále. Protože bych si musel ten vlak zaplatit, protože bych si musel asi pravděpodobně, já nevím co, já jsem to neviděl, aby mě zas někdo nepeskoval, že tady vykládám bludy, tak já vykládat bludy nebudu, ale když vidím některý ty, řekněte mi, pane Kapál, vážení přátelé, jestli by byl člověk skutečně zadarmo takhle blbej. Někteří ano. Řeknu to takhle, někteří ano, pane generále. Ale ono, vemte si jenom, že dali trestní oznámení na Václava Klause staršího, který prohlásil, že to bylo zaplacený a upřesnil už jenom tím, že zadarmo sváželi ty lidi na tu Letnou z venkova, teda myslím ne z venkova, ale z ostatních měst, třeba z Ostravy nebo z Brna. A jestliže tam neplatili ty lidé za ten autobus, to dopravní, no tak jsou zaplacený tu cestu. A policie to odložila, že to nelze prokázat. Takže asi takhle to bylo. Já se divím, víte, čemu se strašně divím? Nevím. Že to neorganizuje jenom Praze. Jak to, že tam tahají ty debily z venkova? Ty nevzdělance, ty primitivy. To, jak o nich hovořili, ano. Kterým je třeba sebrat volební právo. Ano. Zajímavý, ne? Ale pak je tam potřebovali, když tam postavili autobusy. Tak, vážení přátelé, pane generále, máme 9:00. My si dáme 15 minut pauzu a za 15 minut se zase uslyšíme. Zůstaňte, prosím, připojený a já se z vás potom ozvu. A za 15 minut můžete volat do pořadu panu generálovi otázky nebo psát SMSky na telefon 731 720 756. Takže teď, pane generále, si dáme tu 15 minut pauzy, ano? No, děkuju. Abychom si taky trochu odpočali. Jo, dobře, děkuju. Tak zatím. Mám po přestávce, volám pana generála Henka Blaško. Slyšíme se, pane generále? Ano, prosím, slyším vás dobře. Já vás taky, ještě jednou dobrý večer. A máme tady, vážení přátelé, vaše dotazy. A začnu hned dotazem od Soni Zikmundové, které mi teď tlumočila o přestávce. Mám se vás zeptat, jestli jste si vzal sebou do Štrasburku svého krásného pejska a jestli se mu nestejská, když jste pryč. Tak určitě se jí stejská, nevzal jsem si sebou. Abych ji vláčel v těch vedrech v autě do 700 km do Štrasburgu a tam ji někde musel přivázat a to by byla chudák, tak je doma. Naštěstí manželka se o ní postará, takže je to dobrý. A já by byla ještě větší chudák, kdybych ji měl sebou. Že jo, já si myslím. Jaký má radost, když vás vidí po nějaký době? Tak ona má ten kolíček vzadu, že jo, krátký, až se může chodit na ulomy, takže ta paníček, jo, bude chodit ven a to, tak je šťastná. No, tak. Já vím, já to znám. Takže jdeme na otázky se SMSek. Pěkný večer, pane generále. Co říkáte na to, že je naspět ta doba, kdy rodiče dětem doma vysvětlují, jak to doopravdy je, i s tím dovětkem.
Ale ve škole to neříkej. Nikdy jsem si nepomyslel, že ta doba se po 30 letech opět vrátí. Ptá se Bohumír Gruber z Brna. No, tak na co teda ty lidi tam na ty letní cinkali klíčema? Chtěli? Nechtěli. Proč se bojíme zase vystoupit veřejně, pranýřovat učitele, pranýřovat ředitele škol za takovýto přístup vysvětlování některých záležitostí? Podle mýho názoru by měla být škola naprosto apolitická. Je to v zákonu. Měli by se tam prezentovat názory jedné i druhé strany, ať si z toho studenti nebo děti v tom už starší, aby si mohli udělat obrázek sami. A ne jim jenom cpát jednostranně prostě to, že tady ekologie je špatná, že tady kdesi cosi a takovýhle věci. Prostě to je nechutný a myslím si, že takovéto zvrhlosti, jako že řekne dneska přijdou, nebo zítra přijdou kluci jako holky a holky jako kluci. Rozumíte, to takovýhle zvrhlosti, to není učitel. Ten by měl letět na hodinu, takový člověk. Ano, já protože si... jestliže popírá on vzdělaný člověk, popírá zákony přírody, že vždycky je to samec a vždycky je to samice, samec bez samice může sice existovat, ale jak dlouho, samice bez samce taky, než ten rod vyhyne, to tady chtějí. Co to je tohleto? Právě tady ano. Brečej pojišťovny zdravotní, že nemají, a oni už předělávají a zadarmo, nebo na náklady pojišťovny měnějí pohlaví. Ne, nic takového. Jenom ať si to ta holka a ten chlapeček rozmyslí a až jim bude 18 a tím to rodiče zaplatí, když tím souhlasí. Jo? Ano. Ale neexistuje, aby to měli zadarmo. A je to nesmysl. Máme tady telefonát, tak dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer. No, můžete hovořit. No, já bych tak nějak se chtěl, bohužel tam, to je hrozně rušen, já jsem slyšen sám sebe a... Tak mluvte, my vás slyšíme dobře. Takže takhle, já jsem se chtěl, tak nějak bych se chtěl vyjádřit k tomu, že dneska jsem četl, jak Stalin debilně a prostě hrozně poškodil lidi a prostě někde u Stalingradu v nějakým tom, že tam nahnal spousta, na ryským tom, že tam nahnal spousta lidí, a že vlastně to bylo hrozný, ale faktem je, mohl mi pan generál vysvětlit, anebo se vyjádřit k tomu, co měl Stalin v době, kdy asi šlo o život Ruska dělat jiného, než obětovat lidi. Děkuji. Dobře. Hezký den. Taky. Hezký večer, nastavnou. Nastavnou. Tak, pane generále, rozuměl jste? Rozuměl jsem tomu. Nic jiného bohužel dělat nemohl, než prostě ty Němce odsaď vyhnat prostě přesilou, ať to stojí, co to stojí, prostě vyhnat je odsud pryč, aby už přestali tam škodit a táhli si odkud přišli. To jako bohužel stálo to strašně moc lidských životů, ale asi jiná cesta prostě nebyla. Já si to myslím, tak jiná cesta nebyla. Mám tady další dotaz. Moc zdravím pana Kapala a našeho statečného pana generála. Moc vám gratuluji k vašemu vítězství. Celá rodina vás volila. Co říkáte, pane generále, na to, že podlý negr v Německu srazil ženu s chlapcem pod vlak? Víte, jak reagují němečtí zelení? Chtějí zpomalit vjezd vlaku do nádraží a také se nemají pohybovat lidé blízko nástupiště. Moc zdravím, Petr z Prahy a PS. Ta tetovaná na kluka byla jistě ta mrcha
Ska Keller, co nám chtěla nastěhovat syrské vesnice do Čech. Píše no. Petr z Prahy. Tak pane Petře, je to přesně ona. Ska Keller. Ano. A co se týče tamto, už jsme tady o tom hovořili, v kázejících minutách hovořili. Je to strašlivý a znovu říkám, že je to strašlivý, aby člověk že normálně v míru už si šel stoupnout na peron a najednou se přiřítí takovýhle frustrát, jo, a začne schazovat, on se pokusil několik lidí tam hodit, jo. A nakonec utek a ty lidi ho dohnali před nádražím, tam ho spacifikovali, jo, a předali ho policii. Já se divím, že mu někdo z nich v nastalé skrumáži nešláp na krk. Já taky. Mimochodem, dneska máme 600 let, přesně dneska, 37. 600 let od první pražské defenestrace. Takže já si myslím, že bychom mohli aspoň obrazně teda, abych nebyl napaden, že před sudečnou nenávistí, že tady nabádám k tomu, ale obrazně bychom to mohli také znova udělat s takovými lidmi. Další otázka. Dobrý podvečer, pane kapale, dobrý podvečer, pane generále. Zdravím všechny posluchače. Pokud armáda Evropské unie bude fungovat jako obrana Schengenu proti uprchlíkům, tak jde jednoznačně o vyhozené peníze. Píše Jirka z Varu a ptá se, jak, co na to říkáte vy. Z mýho názoru, Evropská armáda je naprostý nesmysl. Ad A, ad B, pokud by chtěl někdo budovat Evropskou armádu, tak by se měl zamyslet zároveň nad tím, co zná to. Jednoznačně, protože jako buď jedno nebo druhý. Ano, já taky nechápu, proč to Macron chce. Tady podívejte se do historie. Dneska začínají vylézat, protože už je to hodně dávno, co tam byly ty značky, že se má utajovat, já nevím, 70 let, tak dneska pomalu začínají některé dokumenty vylézat na světlo. Když nám je prostě se snaží zamlčet, tak vždycky někdo někde se najde. A teď si vemte, jako co ten Francouz, ten Macron tady nám bude, koho bude poučovat. Když se podívá na druhou světovou válku, za jak dlouho, když překročili hranice, za jak dlouho byli v Paříži. Co ten bude tady vykládat? On tady bude velet nějaký evropský armádě? Tenhle ten člověk, který v životě v armádě nebyl, a aspoň co teda jako vím, jo, v životě v armádě nebyl, neví, co to je, jo, tak ten si bude hrát na Napoleona. No, vzrůstem by na to měl. Ano, ano. Bohužel mentálně pochybuju silně o tom. Jo, takže to je neuvěřitelný. Já prostě nevím. Já pokud toto přijde na pořad jednání, tak budu vždycky proti tomu. Protože to je naprosto scestný a nesmyslný. Jo? A znova říkám, jak bude chtít kdo zabezpečit, že věci se budou dít přesně podle plánu. Já říkám, já být ombudsmanem České jednotky a zjistit, že mě strkají někde tam, kde mě to bude stát, kde je to nejsložitější a kde to předpokládá největší ztráty, tak ne, pánové, my tam nepůjdem. Ano, máme tady telefonát. Plány z hrubu. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, Václav z Plzně, Václav Odrážka z Plzně. Já bych tak nějak reagoval na tu vaši poznámku o defenestraci. Dneska na internetu jsem se dozvěděl, že ty hnusní idioti, a já nevím, nebo co, vyházeli končely. Vůbec tam není to, proč byla napadená ta radnice. Vůbec tam není to, že popravili lidi. Ano, ano. Normálně to. Prostě překrucuje se historie. Naprosto se překrucuje. Už je to tak hnusný, že už doopravdy. No, nemám na to slovo. Děkuji, hezký večer. Hezký večer, dneska ráno.
Pane generále, máte k tomu něco? Historie se překrucuje, no. Tak jako, to je přesně ono, nestrannost těch historiků, oni bádají, mají bádat a vybádat, jak to bylo. A jestli si k tomu něco někdo z politologů, nebo z politiků, nebo z kdokoliv jiný, něco přidá, nechci přidat. Ale oni by měli dávat suchá historická fakta. Nic víc a nic míň. Žádný komenty k tomu nedělat, nic prostě. A takhle nám to, takhle to prostě vystoupit a říct, ano, podle dobových dokumentů, záznamů, to bylo takto. Ať si každý udělá obrázek, jestli to byly svině, nebo to svině nebyly, jestli to byly pomatenci, nebo to nebyly pomatenci. Bohužel tyhle ty blouznivci, jako nemyslím tu defenestraci, protože tam už přetekla prostě trpělivost lidí, to už ty končele vlastně to zahnali ad absurdum a mysleli si, že se jim nic nestane, protože král ochrání, že jo, Václav IV. Vlastně tenkrát byl naším králem, že jo, ano. Který potom za tři neděle po té defenestraci umřel, protože když to zjistil, tak dostal infarkt. Chudák. A oni si mysleli ve své nadutosti, že prostě si můžou dělat, co chtí, že můžou šmykat hlavy, jak na běžícím páse, jo? No a tohle to byl výsledek. Prostě lidi se naštvali a dopadlo to tak, jak to dopadlo. A jestli tam to... Jenže zase... A ne, byť to nebudu rozvádět. Tady se jedná opravdu o skutečnost, že oni opravdu dneska nepíšou o příčinách té defenestrace, to znamená o popravě těch tovarišů a těch obyčejných lidí, kteří nic neprovedli. Tak. Otakar Vávra nám to ukázal. Přesně, tom, ano, ano. Krásně. Je to jednoznačně ten historický fakt, proč k tomu došlo, je jednoznačně ukázán. Ano. Tak, další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, u telefonu Jitka. Já vás srdečně zdravím. Zdravíme. Pánové. A jsem šťastná, že je tam pan Blaško generál, kterýho jsme zvolili do Evropského parlamentu. A já nemám otázku, protože nemám se na co ptát, ale chtěla bych mu říct, že když byl zvolený do Evropského parlamentu, tak vlastně neměl žádnou kampaň, nic, a díky Svobodnému rádiu, tak to úplně stačilo. A je nás čím dál tím víc lidí, kteří Svobodný rádio poslouchají. A já bych ho chtěla poprosit, aby opravdu zvážil kandidaturu na prezidenta, protože to bych si strašně přála, aby tam byl. Děkujeme moc. Já vám taky děkuju. Vážená paní, já vám strašně děkuji. Jak jsem říkal panu Kapalovi, který se mě na to tež ptal, dneska prostě je to tak, za nějaký čas, až prostě buď se něco stane a budu mít, moje šance budou, a lidi skutečně jako se budou chtít, tak prostě člověk asi by měl podlehnout tomu a říct, dobře, já... Pane generále, lidi začínají mít s otevřenou a stačí tichá pošta. My, kteří s váma souhlasíme, my se nemusíme s nikým hádat. My si to můžeme předávat úplně v klidu, potichu a potom, víte, v těch volbách to tam hodíme. Takže jako já bych si to strašně moc přála a přeju vám hodně zdraví a dobrý vůle. Děkuji vám za to, že jste mi zvedli telefon a mějte se opravdu krásně. Naschledanou. Naschledanou. Vy také se mějte krásně. Dejte mi čas, prosím, dejte mi čas. Tak já se omlouvám, že musím střídat telefonáty a SMSky.
Hezký večer, pane Vladimíre a pane generále. Věřím tomu, že kdybyste kandidoval na hlavu státu, udělal byste všem příznivcům Svobodného rádia velkou radost a hlavně byste nám všem vnesl inspiraci a víru bojovat pro naši správnou věc. Já věřím, že budete mým horkým kandidátem na prezidenta republiky. S pozdravem a přáním hezkého večera přeje vám a všem posluchačům Svobodného rádia Leoš Budský. Tak to je další, pane generále. Děkuji. Tak teď vemu ten telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapele, dobrý večer, pane Blaško, posluchač Pavel. Dobrý večer. Já bych měl takovou prosbu na pana Blaška. Já jsem slyšel nedávno od Alexandra Tomského, který v jednom rozhovoru říkal, že v EU parlamentu tam je nějakou návštěvní místnost a že údajně na tou návštěvní místností je napsaný citát od nějakého myslitele, že největší zlo pro Evropu jsou národní státy a proto je musíme zničit. Tak jsem se ho chtěl zeptat, jestli je to skutečně pravda, jestli je to tak, jestli by se tam mohl podívat, jestli tam ten citát skutečně takhle je napsaný. Jo? A pak jsem chtěl ještě, pane Kapale, souhlasím plně s váma, že ty miliony chvilek mají rozrobit tenhle sen, udělat prostě tady rozvrat. No, oni nemají žádný program, ne, nic. Chaos. Ale já jsem si v té souvislosti vzpomněl, pamatujete, asi je to 2 nebo 3 roky, co tady bylo taky proti tomu Zemanovi a v televizi bylo show Jana Krause. A předtím oni tam měli taky nahnal tam partu těch herců, proherců, a jeden z nich říkal, já si ho nepamatuju, ale on říkal, že nejlepší by bylo předat vládnutí naší země do Bruselu, protože, jak je vidno, my to neumíme. Pamatujete na to? Ne, nepamatuju, já na ty pořady nekoukal nikdy. No, ale bylo to tenkrát, pamatuju si to a říkal tam tuhle, lidi tam aplaudovali, prostě, ale tohle se mě úplně zarazilo a já si myslím, že to má tohle, to ten smysl, ten cíl těch milionů chvilek rozrobit a uvést ten stát do chaosu, ano. Aby potom přišla Evropská unie s vítěznou vlajkou a řekla, my to tady přebíráme. Přesně, jo, tak to je. Tak všechno. Mějte se pěkně, nashledanou. Jenom to jste mě dostal, musím se na to podívat a řeknu vám, jestli jsem to našel, či nikoli. Už o tom mluvil Jirka Kobza, který jezdí do Bruselu a do Štrasburku. Do Štrasburku jezdí na tu Radu Evropy, jak tam jezdí ty delegáti. A opravdu je to citát France Timmermanse a je to ve Štrasburku tam napsané, že největším nebezpečím Evropské unie jsou národní státy. Takže tam podívejte se to tam, Jirka Kobza říká, že to tam opravdu je. No, to dobře, tak já se na to podívám, eventuálně to vyfotím. Ano, vyfojte, budeme rádi. Tak, další otázka. Dobrý večer, pánové, otázka hostu. Má Brusel nějakou strategii pro případ, že Turci otevřou hranice migrantům? Děkuji, Vojta. Dávám se, že nemá žádnou strategii, tak čelit migrační vlně, jako ji neměla do teďka. Nemá. Nemá, protože ona to v podstatě podporuje, že jo. Ale tady se jedná, pane generále, opravdu o asi 1,5 milionu nebo 2 miliony dalších migrantů, Arabů, kteří jsou zadržovaní v tým Turecku. Erdogan už dostal od Evropské unie, Macron už poslala spoustu miliard euro, aby je tam držel, tak uvidíme, jak to je, ale já nevím, jak to tam funguje v tom Evropském parlamentu. Oni tam vždycky z těch příspěvcích, oni tam oni nemluví, oni žvou. Oni žvou o tom, jak chudáci tam se topějí v tom Středozemním moři a jak je potřeba, aby takový lidé jako ta Raketeová, aby tam jezdili a zachraňovali je, protože oni jsou ty chudáci, oni prostě tu pomoc potřebují. A žvou, ať zelený, ultra, jakýkoliv, prostě socialisti, všichni žvou, jak musíme prostě těm migrantům
na tom moři pomáhat, oni jsou to stroskotanci, oni je zachraňují, kulový s přehazovačkou je zachraňují, oni je sem převáží, to je kyvadlová doprava. Ano. Libě sem. A tyhleti žvouni a tyhleti blouznivci, multikulturní blouznivci, zaměňují následek za příčinu. Co bylo příčinou tady té migrační vlny obrovský? Že schodili to, nebo jak se to nazývá, arabský jaro, že jo? Ano, arabský jaro vypuklo. Začali házet bomby, jo? Takže bombama to začalo. A dneska tady budou takhle řvát a chovat se jako dobytek a nejsou schopni si přiznat, čím to vlastně a kdo to začal. A ten, kdo to začal, kdo se k tomu připojil, tak by měl držet hubu a měl by si je brát k sobě. Jo? Jako například třeba Francie. Přesně, přesně tak. Tak, další telefonát. Dobrý večer, slyším. Dobrý večer, tady paní Irena. Já mám otázku. Pozdravuji vás, pane Blažko, moc vás vítám. Já bych se chtěla zeptat, co na to říkáte, že zase Benešová s tím Babišem zvolit Pelikána muslima a zase zvolit Jourovou. Co na to říkáte? Plán zničení českého národa úplně tahle ta vláda opravdu plní. Zničit muslima dá zpátky, víte, jak to dopadlo s tím, že poslal to letadlo a vyhodit toho Rusa, zbytečně ničili ho, trápili na psychiatrii a teď jdou zvolit znovu zase sem zpátky toho Pelikána, muslima, přímo to je muslim, takže já, že jsem zklamaná opravdu a jen vás zvolit SPD a vás bych taky chtěla vidět na prezidenta a říkám znovu, zůstaňte takový, jaký jste a držte za nás opravdu ruku, opravdu vás moc prosíme na koleno a národ by měl jít, jak říkáte, do boje. Do boje, jen do boje, jak Jan Hus, Jan Žižka a jak se říká opravdu, zvednout ruku a tu daň a konečně, aby věděli ta vláda, že už tady nemají co hledat. Tak jinak končím. A dobrou noc. Dobrou noc. Přeji. Mějte se moc hezky a děkuji za váš telefonát. Mějte se. Co budí pana Babiše, aby se choval tak, jak se chová, nevím, jestli má z někoho strach, nebo ho někdo něčím drží pod krkem, nebo co v tom všechno je. Ono zase po letech ono to vyleze, ale bohužel dneska jsou to jenom takové ty teorie. Jedna paní povídala, že je to tak, a druhá paní povídala zase, že to bylo jinak. Prostě nemáme relevantní informace. Já nevím. Já si myslím, že paní Jourová není zrovna dvakrát dobrá volba, ale no, pan předseda vlády se tak rozhodl, tak je tak rozhodnut a toto svoje rozhodnutí tam prosazuje. Takže bohužel. Bohužel, ano, paní Jourová určitě nebude prosazovat zájmy České republiky, protože už se dneska říká, že jsou tam zvolení za Evropskou unii, ne za Česko. Takže tak, to si tak, takhle. A v některých případech se mi zdá, že tak, jak tady paní Jourovou přiskřípli, takže ona se nám stí. Nám, kteří s tím nemáme nic společného. Možná to tak je. Ať se mstí těm, kteří do toho kriminálu dostali. Ano. Ale mimochodem za to dostala dobře zaplaceno. Ano, ano, dostala. Takže jako to, ale kolikrát prostě ty její kroky a ty její prohlášení mi připadají jako pomsta tomuhle tomu národu, že ji kriminalizoval. No. Ale ať se s důvěrou obrátí, ať obrací svůj stek, možná svoji ublíženost proti lidem, kteří do toho kriminálu dostali. A ne proti nám všem. Tak další dotaz, pane generále. Vážený pane generále, dotaz, přání. Vážený pane generále, prosím, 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 zůstaňte nám věrný. A když vás tam nějaká slepice uráží, zkuste se nad to povznést, se morálně vysoko nad takovými ubožáky.
Vzpomeňte si v těch takových chvílích na nás, kteří vás máme rádi, věříme vám a stojíme za vámi. A není nás málo. Oba vážené pány, zdraví Olga Králová z Dobronína. Já děkuji a měl jsem takový ještě, že víte co, já jo, pana Davida, pana doktora Davida jsem zále na takové televize a myslím, co si ministra zdravotnictví a tak dále, ale skutečně tento pán, to je pan poslanec a já jsem se rozčiloval, nebo prostě byl jsem úplně rozpumpovaný zase z takového toho a on mi říká, klid, podívejte se na takového orla. Viděl jste ho někdy žrát mouchy? Neviděl. Ivan David, přesně tak. Ivan David je skvělý chlap. My si tady vždycky, když tady u nás je, tak si tady po vysílání sedneme a skvěle si pokecáme, popovídáme. Teďka je na dovolené, ale slíbil mi, že až se vrátí, takže se ozve a bude tady. Další dotaz jsem mu, pane generále. Dobrý večer, přeji. Jen chci pozdravit vás oba a poděkovat panu generálu Blažkovi za jeho práci a že nás informuje na sociálních sítích. Děkuji a moc si vás vážím. Zuzka z Karlovarska. Děkuji. Takže vidíte, pane generále, to je odezva národa. Tak, dobrý večer. Stište si prosím rádio a můžete hovořit. Ano, už jsem ho slyšel. Přeji dobrý večer. Tady František z Moravy. Já jenom chci vyjádřit tomu vracení majetku milostivé hraběrce paní Valderode. Víte, kdo ji zastupuje jako paní zastupce? Myslím, že pan Kalvoda. No, Jan Rumel. Jan Rumel tedy, dokonce, jo. Ten tedy dal, jako to, navratil to občanství. Ano, ano, ano. Máte no, pravdu. Jinak Jan Rumel ještě má i neziskovku Sdružení pro migraci a integraci. A v roce, to mám vytažené z roku, já nevím, 2017, dostal dotaci 6 milionů 386 tisíc, náklady na mzdy vytisil na 5900, takže jenom na ty migranty šlo 486 tisíc. Takže pěkný job. A navíc to nešlo na migranty. To šlo na propagační materiály, takže oni si dávají takovýhle mzdy, takovýhle platy, pak vytisknou nějakou brožurku a v podstatě úplně na nic, ale hlavně dostávají od státu peníze a mají se dobře za nic nedělání. Proto tvrdíme zrušit neziskovky placené státem. No to určitě. Jinak, jestli se můžu ještě vyjádřit tomu panu Rumlovi. To byl student gymnázia, tedy nebyl připouštěn maturitě až po zimním období kvůli prospěchu. Jeho otec byl šéfredaktorem Rudého práva a za komunistu ho nedostal na vysokou školu. A když byl ministrem vnitra, tak začal studovat plzeňskou pranickou vysokou školu plzeňskou pranickou. No a možná i posluchači ví, jak tam dopadl, jak alkoholik, protože to nezvládal, tak propadl alkoholismu. No já jsem ho viděl na Seznamu v rozhovoru, úplná troska, to je lidská troska, po mrtvici, jo, vyhočený alkoholik, ale za to, že to občanství navrátil, no tak teď se dostal k dalšímu jobu, že pokud jim bude navracen ten majetek, tak on z toho bude mít ohromný profit. Je to tak, máte pravdu. Takže já vám přeji příjemný večer a nashledanou. Nashledanou. Pane generále, co na to říct? Co se dá? Všichni, jako mám takový neblahý dojem, že všichni z nás si myslíme, že
tím, že se dostaneme někam jako nahoru, takže ty lidi zapomenou, co jsme byli, kde jsme byli, s kým jsme se potkali, že máme taky nějaký svůj, jak se to říká po česku, background, který prostě si sebou táhneme a, ty, a lidi nezapomínají. A myslím si, že to, že někdo byl v Plzni, taky o něčem svědčí. Posléze ty aféry, které vyběhly na povrch. Tak máme tady další SMS-ku. Dobrý večer, vážení pánové. K dnešnímu 6. výročí defenestrace proběhla rekonstrukce, ale jen s vyhazováním kaskadérů. Myslíte stejně jako já, že to je škoda a bylo by třeba vyhodit pár ministrů, senátorů, poslanců a šmejdu ze státních podniků? Za pár dní čeká Prahu další ohrožování mravní výchovy mládeže, Prague Pride. Myslím, že by v tom letním počasí by účastníkům a organizátorům prospělo osvěžení vodními děly, některými i masáž pendreky. Co říkáte, Jirka z Pardubic, a dodává, já bych pana generála moc rád viděl jako prezidenta. Země potřebuje nový vzor a hlavně chlapa na tom správném místě. Moc zdravím, Jirka z Pardubic. No, tak. Děkuji, pane. Děkuji vám, pane. Jako teď, když to řeknu, tak se na mě zase snese obrovská vlna kritiky a všeho možného. Ale já si pamatuju, taky to tady proběhlo, možná to tomu mainstreamu asi nějak se vymklo z ruky, kdy dávali, jak se k celé takové té Minsk Pride stavěl prezident Lukašenko. Řekl, tady nic takového nebude. Ano, ano. Běžte si s tím na ten svůj západ tam mezi ty vaše, jak on to řekl, ježišmarja, teď mi to vypadlo, ale vím, že se vyjádřil teda velmi, velmi tvrdě a velmi adresně na to, běžte si to dělat mezi ty ženštiláky a tak něco v tom smyslu dáme na západ, ale tady to dělat nebudete. Já vám dojem. A rázem bylo po ptákách a nikdo si tam nedovolil ani špitnout. Jo? Tak, já radši toho nechám, protože tady by se, ještě by mě vláčili někde bahnem někde justičních paláců, tam, takže abych tam se seznámil s kopkami temnými. No, tak to teda se mi moc nechce, ale jednoznačně je to narušování mravní výchovy mládeže, protože jestliže to pouštějí televizi před 22. hodinou, tak je to teda, to je něco nepředstavitelného. Je to svinstvo, já jsem taky zásadně proti tomu. Další telefonát, dobrý večer. Haló? Můžete hovořit, dobrý večer. Jo, zdravím, dobrý večer, pane Kapa, tady je Pepa z Blanska, takže jsem vám nevolal, ale vždycky vás sleduju, i když je to na tím druhým programu, bych řekl, na tím YouTube. Zdravím i generála, zdravím vás, hrozně bychom si ho přáli jako prezidenta, volili jsme ho, celá partia rodiny. Co slovo to perla? Děkujem. Jenom můj názor a náš, jo? Ano. Děkujem, pane Kapo, ale rád vás poslouchám i paní, co máte. Jednou jsem vás prosil o nějaký, nebo paní vaši kolegyni, o nějaký kapky, co jste když si nabízeli, že pro nějakým, už nevím, jak to bylo, ale byli zkrátka, jsme to zkrátka nevyzvedli, ale dobře. To nevadí, děkujem, jo? Děkujem. Ano. Naschledanou. Já děkuji vám. Takže vidíte, podporu byste měl, pane generále. Ale co se týče té Prague Pride, prezident Lukašenko je označován za diktátora, má ohromnou popularitu, má popularitu téměř větší než Vladimír Putin v Rusku. A já jsem tady měl před časem jednoho novináře, který je původem Rus, žije tady v Praze a jel po všech těchto republikách postsovětských a říkal, že byl naprosto uchvácen úrovní mládeže v Bělorusku, kde se ti mladí opravdu bavili na úrovni. Takže ono to s tím diktátorstvím Lukašenka asi není taky tak horké,
když má takovou popularitu. A co se týče toho Prague Pride, tak žeraci jdou na západ k těm úchylům, kteří to tam podporují. Tak asi tak. Máme další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale, pane generále. Nemám dotaz, jen moc děkuji vám oběma za vaši práci a v případě kandidatury na prezidenta, pane generále, máte můj hlas jistý. Eva Stišnova. Děkuji vám. Tak dáme mu další telefon, další SMS-ku. Dobrý večer, moc si vás vážím, pane generále Blaško. Přála bych si vás za prezidenta. Věřím, že máte velkou šanci. Hlas máte ode mne jistý. Hodně zdraví přeje Hana z jižních Čech. Děkuji, moc si toho vážím. A další SMS-ka. To děláte schválně, pane Kapal. Vy chcete jenom ty... No nečtu, čtu všechny. S tím, protože vy jste si vzal do hlavy. Ne, pane generále. Já čtu všechny SMSky, ale většina těch lidí by vás jako prezidenta chtěla, já taky. Tady Pavel od Kladna. Dobrý večer, pánové. Nemáte pocit, že celá západní Evropa je vykloubená z kloubů a jde vstříc svému konci a snaží se nás vzít s sebou? Není čas postavit zeď mezi západem a slovanskými národy? Ptá se Pavel od Kladna. Už tady byla přeci ta zeď. Sice to nebyla zeď, byl to osnatý drát, ale byla. Ale už tady není, bohužel. Protože, víte, co říkáte tomu, jak se můžou sluníčkáři v Evropské unii vítači, a teď to nakonec víte, jste o tom hovořil i v tom Evropském parlamentu, jak se můžou úplně zbláznit z toho, že prezident Donald Trump si prosadil a staví mezi tím Mexikem a Spojenými státy tu ohromnou vysokou zeď a postaví, dostane to peníze, aby tam po 10 000 neutíkali mexičtí migranti, kteří tam potom dělají brajgr. Tak proč bychom něco podobného nemohli udělat tady, že? Evropský parlament se vyjádřil v tom smyslu, že to je demokratické. Bylo potřeba si Trumpovi napravit hlavu, nebo já nevím, co by si chtěli. Třeba, že mu vyhlásí válku. Tatínek vám vyhlásí válku. Ano. Ne, to jsou všechno, pane Kapal, to jsou všechno prostě takový scestný věci. Zase montovat se do něčeho, čemu nevím hlavu ani patu, jenom mě tady předestírá, jak tam chudá ženská s miminem v náručí se snaží tam nějak se dostat do té vysněné Ameriky, tam, kde padají pečený holuby do huby. Jo. A já jsem tady z toho úplně na mrtvici, protože to vidím ráno, v poledne, večer. Jo. Tady mě chtějí, abych přispěl 365 korun na děti tamhle doví kam, ale aby někdo se zamýšlel nad tím, jestli jim teda by nebylo lepší tam posílat antikoncepční prostředky, aby už konečně ten baby boom zastavili, jo? Protože tam skutečně nemají co žrát a oni furt prostě nám tady předestírají, pomáhejte, dejte 365 korun měsíčně, zachráníte 10 dětí. Jako, rozumíte, To jsou fanatici, blouznivci, kteří ve snaze prostě pomáhat 100% škodí. Já bych těm Afričanama tak vemu všechny tyhle ty lékaře bez hranic a všechno tohleto a vyženuje, že nebudou stačit počítat schody. Já bych, pane generále, vám v tom velice rád pomáhal, abych vám řekl pravdu. A mám tady další dotaz, spíše jenom, pane generále, krátce jsme se setkali venku na Velké dobré. Ohromný dojem, tehdy jsem jásal, že mě žena vyfotila s europoslancem. Pochyboval jste, ale já ne. A jak to dopadlo? Prosím moc, jděte do těch voleb prezidentských. Vaše vítězství by mě udělalo šťastným.
píše pan doktor Josef Žižka. A přesně tak, jak to přijde, tak to čtu, pane generále. Tak co na to? Jste si na mě zaset. Ne, zaset. A to ne, rozumíte, já jako člověk vnímá tohleto, co ti lidi chtějí, jako víte co, já jsem to říkal o tom poslancování a teď najednou jste v tom, jak kdyby na vás vysypali Tatru kamení. No? 47 tisíc nebo 40, skoro 48 tisíc prostě bločků 30x20 a teď to na vás leží a teď už se musíte z té hromady nějakým způsobem dostat ven. A tohle to je zase to samé, jako já nevím, jestli si někdo dokáže vůbec představit, co to pro člověka znamená, když na něj někdo naloží takovouhle váhu. Jenom toho svého přání, jako jo. A teď se s tím nějak prostě musíte popasovat. Ale nevím, no. Pane generále, já řeknu zatím ani tak, ani onak. Nesmírně si toho vážím, vážení přátelé, co jste tady s těma SMS-kama nebo i telefonátama, nesmírně si toho vážím, vážím si té vaší důvěry, ale zatím s tím balvanem nejsem schopen pohnout. Tak, já vám to řeknu asi takhle, pane generále. Ještě máme velice dlouhý čas do příštích prezidentských voleb. Uvidíme, jak se to všechno bude vyvíjet. Pokud by se celým státem, většinou národa, neslo přání, abyste se stal prezidentem, aniž byste musel mít ty miliony, tak pokud byste byl jediným, kdo by byl schopen to přání většiny voličů tohoto státu naplnit, no pak prostě musíte. Jak to říkal pan doktor ve vesničce. Tak musí. Jo, jak to říkal doktor. Ano, vesnička, ano, přesně tak. Jo, jo. No a vidíte, a úplně na závěr mi přišla teď SMS-ka od paní Ludmily z Jižních Čech. Zdravím oba pány a chtěl bych pana Blažka taky za prezidenta. Pokud bude kandidovat, můj hlas má jistý. Tak vidíte, to jsou opravdu... A další SMS-ka. Dobrý večer, pane generále a pane Kapale. Pamatuju si pana armádního generála Svobodu prezidentem. Je na čase, aby pan generál Blažko pokračoval v jeho vlasteneckém odkaze. Podporujeme vás, Marta a Radek z Horky nad Moravou. Takže, pane generále, jsou tady ještě asi 3 nebo 4 SMSky, které už jsem nestačil přečíst, ale čtu je potom, jak mi přicházejí, přesně nepřeskakují. Takže vidíte, kolik lidí nás zaprvé poslouchá a za druhé, kolik lidí má stejné přání. A vy jste sám říkal o té Tatře, skoro 48 tisíc těch preferenčních hlasů, že to je strašná váha. A teď si představte, že to nebude 48 tisíc, ale bude to 4,5 milionu. Tak se potom nedá nic dělat, ne? Ale říkám, je to ještě daleko, je to ještě daleko, uvidíme, jak se bude vyvíjet situace. Pane generále, máme po 10. hodině. Já vám děkuju, že jste si na nás udělal čas a až budete mít další zasedání za nějaký měsíc a půl, tak se zase ozvu a velice rád si s vámi a jak vidíte i naši posluchači rádi popovídají. Já, pane Kapale, já strašně moc děkuju, že jste mě pozval, že jsem měl možnost některé svoje myšlenky vyjádřit. Chtěl bych moc poděkovat všem lidem, kteří mě podporují a kteří vyjádřili to, co vyjádřili, prostě bych kandidaturu na prezidenta, abych to zvážil a šel do toho. Všechno ukáže čas. Přesně tak. Všechno ukáže čas a pokud bude vůle lidí, tak proti s tím bojovat se nedá. Přesně tak. A já vám můžu... Nemůže člověk se postavit před lidi a říct, já vám děkuju, ale nemůžete se, ať si to nedělat ten nebo onen. Ale to bych asi propadl. Takže... ne, je to ještě dost daleko a uvidíme. Pokud byste měl všeobecnou podporu, pane generále, proč ne?
Pokud by tam ta podpora nebyla, no tak by se to nestalo. Je to ještě daleko. My vám teďka přejeme, abyste byl stejně statečný, jako jste byl, a my věříme, že budete v Evropském parlamentu, že si nenecháte nic líbit a pěkně to tam vytmavíte. Takže ještě jednou díky a přeji, ať se vám vaše práce daří a zůstaňte takovým správným chlapem, jako jste. To vám přejeme za všechny posluchače a tým Svobodného rádia. Děkuji a přeji všem vám nádherný večer. I když zase je vedro, ale musíme vydržet. Takže krásný večer vám všem a děkuji vám, že jste vydrželi mě poslouchat. Dobrou noc. Dobrou. Tak vážení přátelé, a to bylo s panem generálem. Já se s vámi ze studia Beta taky loučím a předám teď vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Opět ode mě ze studia Beta vám přeji krásný poslech a posléze dobrou noc.